A dáme sem rekrutera. A potřebujeme zásoby zbraní. Ty budeme potřebovat dovést, je mi to jasný. Ale tím budu klidnější malinko. Tak tam se kdo prodává zbraně. Jestli vůbec někdo. Měť. Ale změti se když tak potom dělají, že jo? Takže já bych mohl když tak kupovat měť a teoreticky si to dělat sám, ne? Ne. What? Já nemám jak to. Já nemám jak tu měť, teda jak ten zbroj dát? Záhada. To asi na mě teda neutočí. Možná maximálně jenom po vodě. Možná slepej jenom taky, to je taky dost možný. Se snažím ještě protlačit to Lego Rocklinka, to se mi z nějakého důvodu taky nedaří. To je byť divný ridžete. Ty, protože ty, jsem to říkal. Je. Ale to je práskyl, to jsem viděl never, to jsem ukazoval jeden u Jardy Konáše, Jardalorianovi, tam jsem to viděl a přišlo mi to jako mazec, no. Že to taky nechápu, proč to nejde. Kolik to stojí? Kolik stojí ta roklinka? Držete. Reálně mě fakt zajímá. Okay. Vadímku podivu tvrz. 12k, ty vole, to je randál, no. Tak mám trochu problém prosadit si Lego přes 10k a to přesvědčuju jenom sebe. Jo. Já Millennium Falcona bych asi chtěl, ale je to totální zbytečnost. Já tady mám, že jo, to sám doma. A musím ještě udělat poličky sem za mě. Nějaký výdaj, který bych ještě pak jako v rámci tohohle roku, spíše jako směrem ke konci toho roku uvidíme, ale rád investoval tady do toho streamu a dal tam tady sám doma a další blbosti. Na Lego webu 1270. Okay. Okay. A Milo tam teď Baldery posílá. OK, rozdíl mezi kolektorkou, digitální kolektorkou a základní hrou. Děkuju Milo. OK. Možná jsem asi měl dělat jenom oštěpaře, když nad tím tak přemýšlím. Ale uvidíme. Vyděláváme, to je hlavní. Protože nejdřív to chci nadspat tady do všeho. Uděláme přístav. Prtele, jsi takový vů. Opět blbě udělaný, ale to nevadí. Uděláme přístav. Tohle teda sice zastál opět miliardy prachu, ale seru na to. A děláme tvrz mučišnickou. Tady už myslím půjdou, protože na to nepotřebují zbroj, tak aspoň něco budu mít a uvidíme. Lidi zná do hru chlupatí zabijáci, deskovka neznám, Darcio. Musíte na to fikaně vzít dvě ty krabice, jednu nechat zabanu a říct, že to je investice, která vám v budoucnu zaplatí i tu první krabici. OK. Tak s tímhle by mě žena poslala do prdele úplně hned. Nepomáhá to. Sem dáme sklady, což je super.
A... Teď si říkám, jestli sem dá další. Je to to molo válečných lodí, já to tam teďkon dám a já si tady nedělám zbytečně. Já jsem podle mě tady... Můžu požádat o radu? Mě by hrozně zajímalo, jestli tady na mě zaútočí, jestli to útočná nebo ekonomická mapa, ryze ekonomická. To by mi helplo jak svin. To je klidně moje poslední rada dneska, čete. Ale potřeboval bych tu radu. Já mám pocit, že to tady někam zbytečně. Přístup k vodě. Někdo to minule říkal, že se mu to díky tomu buglo a nedošlo dohrát misi. Já to vyřešil tím, že ten přístup k vodě byl na rovné ploše, to lícovalo. Ok, díky. Takže to mám dělat. Takže vždycky, když to tady je, tak to mám dělat. Ok. Takže v tom případě můj plán byl takhle mrdnout sem. Sice mám dluh, jasně, ale na to sere pes. Tak to takhle uděláme. Dám sem stanici architekta. Dám sem hasičskou stanici. Budu každý bude v pohodě. Prostě jako přístav jde postavit jen někde, ta pyramida jde všude, ale funguje podle mě jen někde. To je zvláštní. A to je teda jiná pyramida, než jsem v minulém levelu jako dělal, jo. Sama zec totiž. Já mám ještě někde, myslím, já mám ty lodě ještě někde vyrábět, ne? Ale ty jsou někde úplně jinde, strašně nepřehledně. Já můžu dělat knihovnu, no to uděláme hned. Ale kdo to je? Komplex má takový ocas k vodě, prostě, jasně, chápu. To je stavitel lodí, to je tohle. A teď je otázka. Když se to zaplaví, tak doufám, že ta loď takhle to sem pustí, ne? Uvidíme, jak je chytrá ta hra, čete. Jsem sám zvědavej. Tak ne. Malé drobné fuck you, ale to děláme takhle. Hasičskou stanici přesuneme sem. A stavitele lodí dáme sem. A je to. Fajne, mám jeden deben. Ty já jsem boháč. Paráda. Vypadá to skvěle, čete. Tak to je základ, co jsem potřeboval. Další věci, z prdele bych tam chtěl asi knihovnu. Řekneme, kolik je lidí. Okay. Si myslím, že můžeme začít teoreticky dovážet pivo. A otevřít další obchodní stanice určitě. Jasně. Takže otevřem stanice. Nejdřív. Tohle potřebuje dřevo. Jo, super. Naštěstí máme. Měl bych v pohodě. Snad dvě stačí. A
Zdy poklesly. Yes, pojď mi. Je dobrá zpráva pro mě. Ne pro lidi, ale pro mě. Parada. Jsem trošku doufal, že normálně ty slámy zvládnu se jako rychle zbavovat a dělat z ní, ale ještě furt nemám dostatek cihelen. Což je mazec. Sláma je jako spam, jako fakt, jako snažím se, fakt se reálně snažím s tím dělat, co zvládnu a nejde to. Nejde to vůbec. Tak, co teď uděláme je, že se mrknu na další ty trasy. Jestli náhodou máme tohle, prodáváme. Dřevo neprodáváme, jak to? OK, tak to tady mám asi jenom špatně. Vyváží přes tisíc, přes stovku, what the f? Dobře. Vidím, že se to neprodává. Chce papirus a prodávají pivo. Tohle kupuje cihly taky a cihly i dřevo, takže chcem určitě. Tím to bude moct točit víc a prodávat víc. A tihle kupujou jíl, nádobí. Nádobí zatím nemáme, ale se pak taky bude hodit. Já nemám dostatek prachu na otevření té cesty, ale pak ji otevřeme. Tak. Hele, máme první válečnou loď. Yes, vůbec s tím neumím, ale už jsme úplně safe. Ne! Už jsme úplně safe. 2000 obyvatel, mazec. Jsem je nečekal. Další prodej. Teoreticky můžeme, čete, přivést do města pivo. To se z toho stane velká věc. Přijde hodně moc nových lidí, že se upgrade nepředpokládám domečky a uděláme z nich nový dělňase. No, tady s těma krokodýlama. Oni se respawnují, ty hroši, že jo? Já vlastně jako nevím, jak mám sundat, no. Pivo je vždycky dobrý nápad. Jo. Kejla. Dneska natáčím podcast 3x3 a si říkám, že si tam možná jedno pivečko vezmu. Ale neběhal jsem dneska, měl bych. Měl jsem nasratý. Kurty z rána určitě, ty vole, někde vykouzlí 20 a jsem v hajzlu. Rudolfe, ahojky. Jedna rada na těch hrochů, pojďte, prosím. Já už jsem dneska vypotřeboval všechny, ale... Na hroch je pivo. Si zaběhni pro pivo a zpátky. Takhle to nefunguje, ale bylo by to hezké, čelouči, samozřejmě. Bylo by to velice milé. Jak. Dobrý obchod máme. Myslím si, že pak bude chtít ještě jeden přístav. Tady možná. To vidím. Tady je spousty prostoru. Třeba je rákos. OK, do prdele, no, takže teď to musím řešit. Takže v tom případě, Rudolfe, teď je tvůj čas, protože po mě chtějí rákos. Ustav muž po přítej čestě, jde tam věžu obranné struktury, to tady existuje, jo? To já tady nemám. To existovalo v Cezarově, ale to já tady nemám.
No, takže jsem v hajzlu, takže prostě jako budu tady umírat, no. Já tam můžu poslat tyhle, že jo, ale oni se respawnují, to je na tom ta největší sviňárna. A tak co bych neudělal pro peníze, že zase. Dobře, vezmeme suroviny a vybrač rákosu. Tady dáme, takhle sem dáme, dáme výroba papíru. Yes, raz, dva, tři, čtyři, šest, to nemůžu být v pohodě. Paťo tady na krokodýly. Ok, ok, bohužel tady si budu muset nějak jako... Já nevím, no. Já se chcípnou, ale... To si to můžem, relegrace. Kam mi zmizeli ty vojáčci? Jo, jsou tady, dobrý. Kolik potřebujeme lidí? Dobrý, ne, zatím dobrý. Tady jsou, mimo mapu. Jsem se bál, že to zabalili a utekli. To by se mi nelíbilo. Ještě teď trošku pocit, že na ně nefunguje to střílení, minimálně takhle to bylo v té minulé mapě. Děkuju za klip, mimochodem. Palác byl vyloupen? What? Tak to se mi nelíbí. To jste neměli dělat. Policejní stanice. Jedna. Dva. Tři. To bude tak polišský stát, že to jste ještě nezažili. 4, 5, 6. Ha! To šlo jenom pěchotou. Pěkně na hovno. Já tady pěchotu ale nemůžu udělat. Takže... 302 nemá cestu. Ne, teď nevím, kde je číslo 2. To je tohle? Jo, nemá cestu, máš pravdu. Jste hustý, ty vole. Jste skvělý. Policejní stanice. Tak tady. Zkus ty hrochy sundat vážnou lodí, to by bylo dobrý. Nebo na blízko prostě si říkám, jako bait prostě jenom. Záhada. Nemůžu pěchotu, nemám tu železo. A nikdo mi neprodává zbroj a nemám možnost ze železa tady. Jo, počkej, on to je tady, viď? Dobrý, díky. Já jsem si odpověděl sám, jsem kokotix, ty vole. Dobrý, už jsem doma. Jak to máš s tím imagem? Chceš tam jenom do poznámky, že je to přes tebe? Budu moc rád, Darcy. Je to tak, že upřímně teďka ta spolupé je, že díky tomu jsou tady tyhle ty dobrý produkty pro ty tier 2, tier 3 suby. A
Máme nějakou dobu, jsme se dohodli, jak spolu budeme dělat spolu P a uvidíme, jestli nám to bude vyhovovat oběma stranám a tohle moc pomůže. Zároveň se budeme domlouvat i na různých slevách, jsem tam, který pro vás vždycky budu mít. Kokotix, to je nějaká postava z Asterixe Obelixe, to by byla moje postava, princezno, z Asterixe Obelixe. Co seš ty? Pojď. Co bys byl ty v Asterixu Obelixovi? No a asi je na čase pít pivo. Měď. Jo, to ještě nemám, okej. Okay. Pivo, protože potřebujeme... Potřebujeme víc lidu. Jo, tak uvidíme. Kokotix je obuda... Ty bys byl Zmrdix! Hele, ale to by se byl dobrý pár, podle mě. To byla dobrá dvojka. Představ si, princezno, povídkový příběh ze světa Asterix a Obelixe. A jmenovalo by se to Kokotix a Zmrdix. Já bych si to hned na to mrknul. Děláme komiks spolu. Teď mám volno a roupy, tak... vedlejší linka, přesně. A zjistíš, že vlastně za vším Asterixovi a Obelixovi stály ve skutečnosti Kokotix a Zmrdix. Já bych byl Hokaktix. To je něco, znamená Darcio. Jsem možná moc hloupé. Mám to, neboj. Mám to pořád v tom koníčku. Jsem dokonce dneska měl dopoledne... Hokach je vodní dýmka. Měl dneska dopoledne dělat to YouTubeko o Warhammeru a nechci jsem to právě kvůli tomu zubařit, bo další než jsem čekal. Ale mám to. Díky. Vidíte, krásná, nádherná upřímnost, suprový prácnutí přes prsty a ještě ho miluju. Hele, pivo je tu. Teď to bude velký. Až jsme v posu, dobrý, aspoň na chvilku. To vypadá s bohama, jsem furt musí kontrolovat ty vole, to je na hovno. Jasně, no, jsem rozčílený, jsem tak nějak čekal. Hrám Osirise. Hrám Prahy. Hrám Bastec, strašně velký ty vole. Já vím, nemáme prachy. Jako zatím. Chtěl by mě teoreticky díky pivu přijít nový lidi. Rákos. Jo. A já ho ještě nemám? Jo, to je Rákos, aha. Oh, jsem posral. Tak já potřebuju tohle skladovat. Skladuj. Jenom. Tak. To s těma bohama děláš na větší hard mod, než to má být? Jak to? Jakoby já je nějak naštvávám? Prostě mají tolik těch jako... Prostě jim sem tam dělat asi ty festivaly, no, anebo dělat ty menší. A to nevadí. Přijde hezčejší tohle. Tak, tady máme, tohle to dělá pivo. Dluh jsem čekal. V pohodě. Tak. Já si myslím, že první storka Kokotixe a Zmrdixe by objasňovala, proč je ten proces získávání propusky na tom úřadě tak složitý. Ten něco strašně moc dokurvili. A nebo Kokotix a Zmrdix by tenhle ten úkol jako jedinej, všechny ostatní
by nedali a tenhle by dal úplně rychle. Slamiči, ahojky, co mám za mody? Jenom nějaký HDčkový mod a češtinu. Konkrétně se ti přiznám, že nevím, ale normálně jsem prostě hledal HD mod, Faro a Kleopatra. Možná jsem to dal někam na Discord, Slamiči, ale nejsem si jistý. Jsou to Attention Seekers, nic jiného, přesně. Už se nám to tady vyvrbuje, už je to pěkné. Pivo funguje evidentně. A jak jsme na tom, kolik máme lidí? 89, no to je na hovno. Hadečkový mod a princezna je čeština. Okay. Kluci, hlavně, že se bavíte. Je to nahoru dolů ty prachy. Vys teď, ale to se snad stabilizuje. Doufám. Já hlavně ty potřebuju lidi. Ale teda vůbec nejdou. Jak to? Soudci, jo. Tak asi koupíme dvoje soudní budovy a uvidíme, snad se to zlepší. Snad se to zlepší. Tady to prči, zde to je soudní budova. Jsou takhle velký, ajajaj. Jsem nevěděl. Je blbé, tak to mrdnem sem. Jo. A vyřídíme zásilku. A nebudeme skladovat, tím pádem papyrus bude. A tím pádem papyrus budu moct taky obchodovat. Takhle a nádobí, to máme hodně. Ale pro jistotu udělám takhle. Díl taky můžu, když tak koukám. Vyvážete si se na pletu. Že by to mělo být v pohodě. Tak. Teď je problém prostě jenom v tom, že nemám dostatek lidí. Což se snad bude řešit. Si to uložím. Nedostatek lidí. Málo zábavy. Ajda, krajda, ok. Můžu se ještě nějak vychytat. Gavroši, ahojky, hezké odpoledne tobě. Čago, čago. Jak pak se máme? Prokrastinujeme nebo ne? Tak, potřebuji tu měď, ještě jsem zapomněl dovážet. Dovážím ji? Nedovážím, že ne? Ne. Jo, jasně, já nemám...